Čau tady lidi, vítám vás u dalšího videa. Dneska je to další video z tanku. A dneska jsme na mapě Wolfenstein, z které jsem, myslím, nenatáčel ještě video, pokud se nepletu. Nevím, už mám těchto zprávů celku dost, takže si všechno nepamatuju. Každopádně právě od včerejška, což je čtvrtek, což to vyjde v sobotu, takže předevčírem vyšel takovej, neříkal bych tomu update, ale prostě takový event, jak vidíte tady na billboardu, že nějaký Cosmonautic Day, nebo Cosmonautics, prostě kosmonautový den nějaký, vidíte, že je nějaká holiday painta, jsou nějaké ty slevy v shopu, nějaké slevy v normálním shopu, kde si můžete koupit za reálné peníze věci, to si všechno ukážeme později. A ještě teda byly slevy, jak bylo, jak bych to mohl říct, prostě April Fools, znáte. Že minulý rok to bylo taky tak zhruba stejně, že jste chytli gold a nebylo v něm 1000 krystalů, ale mohlo v něm být plno různých dalších věcí, jako třeba 60 sekund nesmrtelnost, že všechny okolo zabijete a takové blbosti. Což jsem teda se koukal prvního nebo druhého, jestli nebude to update, že bych to natočil teda let's play z toho. A nebylo teda, tak jsem myslel, že se na to tanky tentokrát vysrali a že to prostě nebude. Každopádně teď co se dívám, tak tady na druhém vidíte, že mám, že tady to vlastně začalo 6.4. Což nechápu proč, až 6.4. to spustili. Když apríl je 1.4. ale tak. Takže dozvěděl jsem se až teď, proto nebylo video. Ale teďka teda je tenhle ten další event. A jestli jsem pochopil správně z vlogu, na který jsem koukal, tak goldy padají 10x víc, ale nejsou to jen takhle dáky. Goldy jsou to, že prostě nějak zavolili, začne padat prostě asteroid, meteor nebo meteorit, teď nevím. Myslím, že asteroid. A spadne vlastně na zem a v okolí, kde spadne, tak zabije všechny. A stane se z toho goldbox, až potom to můžete vzít, jakoby, no, takže. A padá to 10x častěji, což zatím nic nepadlo, už hraju jakoby druhou hru a zatím nic, tak nevím, jestli je to nějaký prank, nebo to fakt padá úplně na nic. Potom teda ve vlogu ještě říkali něco o nové mapě, měla vyjít nová mapa, ale nevyšla z důvodu, že byla nějaká zasekaná a musí ji znova celou předělat, což bude trvat, jak tanky známe, tak strašně moc dlouho. Ale jak vyjde, tak určitě z ní dáme nějaký ten let's play. Potom tam bylo něco o tom eventu samozřejmě. A potom tam bylo o té mobilní verzi, o které jsem mluvil v některém z předešlých let's playů, že vlastně má vyjít verze na mobil tanku. A už se to teda blíží blíží se to prostě do té části, kdy už to za chvíli bude dostupné pro všechny mobilní zařízení. Nevím, jestli je to pro iOS, pro Windows Phone a pro Android Phone, nevím, jestli to je úplně pro všechny. Ale tak snad jo. Nevím, jestli byste chtěli, tak mi napište do komentářů a až to vyjde, tak bychom mohli dát nějaký ten let's play z mobilu, co říkáte, by mohlo být zajímavé. Tak, typek přišel o všechny miny, mě mrzí. Pojď. OK. Tak jo, potom teda jsou ještě nějaké ty slevy, což si ukážeme teda až teďka umřu. Což bude teďka. No a dej si ještě double damage, proč ne? Tak. Tak, co tu máme? Máme tady nějaký ty special bundly. A tady máme 25 000 krystalů, nějaká ta animovaná barva opět.
A 15 kontejnerů za 60 euro, to je, tyjo, strašně moc. 60 euro je 12, ne, je to víc. 60 euro krát 26, já nevím. 60 krát 26 je 1560 korun. Ale gold? OK, tak moment. Povím to potom. Tak, akorát si to teda můžeme ukázat, ale nejdřív ho potřebuju najít, že jo? Kdyby tak mohl být. Jo, on vlastně padá hnedka, že? On tak to je v prdeli. Aha, on už padl. Tak nic, no. A, to je tak strašně na nic. Ale viděli jste aspoň tu explozi, no. A je to strašně na nic. Ale další, ty vole. A další? Tak to ne. Triple gold, další. Ale tady je. Rychle pryč. Co? Ono mě... OK. Tak to jsem fakt nečekal, že mě to zabije. On je tady hnedka vedle, že jo? Že je tu, že tu je, že tu je. Ne, já si myslím, že hnedka tady nahoře. OK, zase mám hovno. Whatever. Tak se to aspoň viděli. To já si myslím, že jsem byl dost daleko od toho, ale tak zřejmě asi ne, no. OK, tak pokročím teda, co tu máme. Máme tady nějaký ten bundle. Za 16 korun necelých, což mi přijde sakra dost. Vlastně 25 000 krystalů, to je nic. 15 kontejnerů, to je, řekněme, nějakých, nevím, 300 přes Poláky možná. Kolik stojí jeden kontejner, ukaž. Jeden kontejner stojí 1,5 Ečka, no, tak to máme 400 korun přes Poláky a barvu za 1000 korun, pixely. To asi ne, co? Tady tohle mi přijde teda mnohem víc výhodnější. Máme tady za 16 euro, což je nějakých 400 korun. Máme tady 1000 krystalů, což už se vlastně vyrovná těm 400 korunám. Plus 5 kontejnerů a 300 druks, od čeho je vlastně už gratis, takže rozhodně výhodné. Přes Poláky o stovku levněji, proč ne? A potom tady máme za 25, a ještě moment, za 25 euro. Máme 50 goldboxů, což vlastně normálně stojí 50 goldboxů, kolik, nějakých 50 euro. Takže tu máme gratis vlastně 5 kontejnerů a 10 000 krystalů, no. Kde jsou goldboxy? Tady, 50 goldboxů, 50 euro. No, takže vlastně ten první si koupí jenom ten, co má plno peněz a chce ukázat, že má nějakou peň, kterou nebude mít úplně každý. A ty dva si mi přijdou teda docela dost výhodné. No. Jestli teda hrajete tanky, já se kupovat nebudu, protože už čím dál tím méně hraju tanky, zapnu to pomalu jenom na ten let's play, takže pro mě už to výhodné není. A radši dám teda peníze do nějakého toho vybavení na točení. Tyjo, to už máme konec, jo. Aha, my máme 100 pointů, no. Tak ještě si dáme chvilku. Protože to bylo docela krátké a nestihl jsem ještě říct všechno, já vím, že pořád kecám, ale tě. Aspoň se dozvíte něco nového. Jinak teda ještě mi přišly nějaké ty gify, tak je ukážu. Kde to je special? Ne, gifts. A tak se to bylo naposled. Tady tyhle ty jsem už nečetl. Tady tohle to jo. Jste kolem pozdrav. Hoši, jo, to jsem říkal, že nebudu dělat, že jestli nebudete mi posílat vole báč, aby ať vás pozdravím. Mi posíláte z vašeho toho a ať pro vás něco dělám, OK? Tak, čupato, natočit nostalgické hry. GTA San Andreas, ty jo, hej. Problém je, že jako rozjel by mi to komp, no, ale už. Já to nebudu potom. Jo. OK, díky moc teda všem, co mi to poslali. A ještě k těm nostalgickým hrám, jako je to tak, že když máte starou hru a novější počítač, tak je to většinou tak, že ty hry jsou, nebo jak se vydávaly, jak vyšly, tak nebyly stavěny na počítače, které jsou teďka, že ty počítače jsou na ně jakoby už moc dobré na ty hry a sekají se i třeba na nejlepší počítači třeba se sekají. A já nemám sice nejlepší počítač, ale nemám úplně ani nejhorší počítač, takže nevím, no, jako
Mohl bych něco zkusit, když tak, jestli to koukáš, tak napiš do komentářů, co přesně v tom 1.6, v té 1.6 bys chtěl. A uvidíme, no, teda. Tak, potom ještě, jak je teďka ten event, tak včera vlastně byly slevy v tom normálním shopu a tam byly, tuším, na barvy prostě a na callboxy a na takové blbosti. A dneska jsou vlastně na podvozky a turety. Ale mám 9000 krystalů, takže si toho asi moc nekoupím. Jak říkám, vůbec to nehraju, takže... Takže tak, no hele, ale pořád tu mám 70 goldů, to je 70 000 krystalů. A nebudu si to dropovat, slíbil jsem, že to dropnu vám. Vám dropnu asi nějakých těch 30 teda. A na zbytek udělám asi nějaký to videjko. OK, tak tady bych to teda zastavil. Tohle je teda konec dnešního videa, další let's play z hry Tanky Online. Dneska to byl nový event a triple gold box. Doufám, že se vám to líbilo. Jestli ano, tak dejte like a napište nějaký komentář. A uvidíme se u dalšího videa, takže zatím, čau.